Milí přátelé, dnes vám představuji svůj nový obraz s lilií. A ten obraz je takový nečitelný, je to taková změť barev, která představuje trošku jako kosmos nebo jako nekonečné rozpínání energií. A tak jsem si ho vybrala jako téma pro takové zamyšlení, neboť i s tou lilií mě to evokovalo myšlenku o tom, na co vlastně my zaměřujeme pozornost, jestli je to pořád taková jakoby nečitelná polívka všech možných událostí, v které se skoro plácáme až automaticky, prostě vstáváme stejně, jíme stejně, jdeme do práce stejně, všechno děláme tak trošku stejně automaticky a nemáme tam žádné zaměření na to, co by jsme chtěli být, kdo by jsme chtěli být, co bychom chtěli žít a jak ten život by mohl pro nás opravdu být. A proto chci mluvit o té pozornosti a o tom zaměření naší pozornosti. Já teda už asi před 30 lety jsem se rozhodla, že tu moji pozornost budu vkládat do toho nejlepšího, co je pro mě. A ta pozornost jsem jí vložila a pořád ji tam mám na to, abych měla klidnou mysl. Úplně, aby tam prostě se nehonily ty myšlenky. A to se mi docela daří třeba tak na 90% a abych měla radost v srdci. Tyhle ty dvě věci, ty byly pro mě nejdůležitější a jsou pořád nejdůležitější. Klidnou mysl a radost v srdci. A proto všecko dělám. Proto organizuju i můj život. Proto se stavím ke každé věci, kterou dělám, tak, aby mě to přinášelo ten klid, a zároveň, abych měla z toho radost, co dělám. A ten klid vlastně, my ho dosáhneme teprve tehdy, když jsme relativně čistí ze všech těch programů, které jsme si přinesli z dětství a z minulých životů a od rodičů, protože všechny ty programy nás honějí, pořád někam spěcháme, něco chceme víc, za něco si nadáváme a tím pádem máme pořád v hlavě nějaké myšlenky. A utišit ty myšlenky je to takový ten největší úkol. Takže já jsem to dělala teda meditací s tím, že jsem si denně hodinku zameditovala tak, abych se opravdu ta mysl uklidnila. A abych mohla s tou svou pozorností spočinout na tom klidu. Je fakt, že když se koukáte jenom na ten klid, tak je to trošku nuda, protože se tam nic neděje a proto tam většinou dlouho nevydržíme, ale když víme, že to má svůj smysl a že to je prostě, že prostě se to vyplatí, tak budeme mít k tomu tu lásku, nebo budeme mít k tomu ten cíl a budeme si říkat, že ten klid je fakt dobrá věc. Mít konečně trochu klid v hlavě a klid prostě v celém těle je báječný. A tak si sedneme a prostě si zameditujeme tak, aby jsme mohli ty myšlenky opustit, aby jsme mohli zvýšit tu naší vibraci a jít trošku do té lilie tady teďko. Máme před sebou tu lilie. Ta lilie představuje tu čistotu mysli, tu čistotu ducha. Ten její parfém úžasný, to je jako, že nás to vyzvedne z té tíhy toho života, kdy my tady plácáme a furt se o něco snažíme a přitom to většinou je celkem k ničemu, protože nám to nedá žádnou extra radost, pár vteřin, chviličku maličkou a zase se ženeme dál. A tak to je taková práce, že jo, se to nedá udělat ze dne na den, když se
když tu naší pozornost zaměříme a nebudeme žít v té polívce tady, která je jako v tom, na tom obraze, vememe si z toho potenciálu těch nekonečných možností nějaký cíl a zamíříme na něj a zaměříme se na něj, ale musíme se proto rozhodnout, že to nejde jen tak a musíme tomu věřit a musíme si zatím jít, takže každou tu věc, kterou budeme dělat s tím klidem. Jakmile ucítíme, že se ženeme, že musím, nebo že pane Bože, jen aby to bylo pořádně, aby to bylo perfektní, to snad není možné, já ještě mám 10 dalších věcí, tak nejsme v tom klidu, jsme prostě vyšinutí dopředu a letíme dopředu. Jindy zase jsme vyšinutí dozadu, prostě se zlobíme, máme odpor, nesouhlasíme, nechceme to, co je tady právě před náma. Čím větší odpor máme, tím víc ta naše energie putuje dozadu a my nemůžeme najít ten vnitřní klid a ten střed a to nalajnování. Takže opravdu je důležitý si teda všechny tyhle ty emoce zvědomit a vrátit se do středu a jít se vždycky sklidnit a když se mi to vyšine, tak se zase půjdu sklidnit a nebudu si nadávat a je to prostě takový celoživotní práce, abychom zvládli ty emoce, zvládli ty pohyby těch životních energií v našem těle, tak, abychom se cítili vyrovnaní a v klidu. Co se týče té radosti v srdci, to je opět prostě kus práce, koukat se na všechno, jako že to je veselý, že to je radostný, že to je prostě prýma, že to je lehkost, že to je milé. A zaprvé se to zkoušet to teda s tím, co je kolem mě, radostného. A potom, když už znám tu vibraci té radosti, tak si ji prostě jenom evokuju sama. Vím, že tady, když jsem třeba s malýma koťátkama, nebo když jsem s mojí dcerou a smějeme se na celý kolo, tak prostě moje srdce plesá a je celé radostné a já si to mohu myšlenkou přivolat a znovu si to nacítit a udržet si tu vibraci, prostě si ji zvědomit a zvětšnit velmi živou v sobě a tu radost tam pěstovat. Takže i když něco dělám, tak mi to musí přinášet jako potěšení, radost. Nebudu dělat nic, co mě prostě ničí a prostě mě to nebaví. Prostě podívám se na tu věc, jdu mít nádobí. Jak to udělám, aby mi to dávalo radost? Mě to dává radost, protože si se dotýkám třeba jednoho porcelánového hrnečku a pak se dotýkám toho plechového nebo toho oprejskaného z toho horšího porcelánu a prostě dělám si z toho radost. Nemeju to nádobí jen tak mechanicky bezvědomí, prostě si ho meju s radostí, že každý hrneček je novej a úplně mi dává nové ty vjemy, jo? Ta percepce, ty vjemy jsou život a čím víc prostě se vnímám, tím víc jsem živá a radostnější, takže to jsou takové jako radičky, které vám dávám s tím, že se dívám zároveň na ten obraz, který pro mě je teda ten potenciál nekonečných možností, z kterých si mohu vybrat, co mě nejvíc prostě těší a co mi dává ten nejkrásnější život. A každým to může mít trochu jiné. A o to tady jde, že každý potom vibrujeme na té jiné krásné notě, na té nejlepší, co dokážeme prostě v sobě uskutečnit a realizovat. Tak jsem, myslím, toho dost řekla o té krásné lilii i o tom obrazu, takže přeju všem mnoho klidu v mysli a radost v srdci a všechny vás hezky zdravím a mávám.